vás všechny vítám u dnešního vlogu a dneska se s Mírou chystáme na stezku korunami stromů na Šumavu. Venku se udělalo docela příjemně, ale honí se tam mraky, takže doufám, že nezmokneme. Takže tady vidíte dnešní použitou kosmetiku, mám jenom BBčko, já docela tyhle ty BBčka Garnier mám ráda na takový běžný líčení. Samozřejmě korektory od NARS, který jsou skvělý, pudr Hulu Light, tohle je docela zajímavá řasenka, musím říct od Revlonu, má celkem pěkný kartáček a hezky odděluje řasy. No a potom mám paletku od Trendy Dab, tady tu The Nudes, na rtech mám tuhle tu rtěnku, takovou tu klasickou, taky zase samozřejmě nude, na běžný nošení, tu jsem vám ukazovala. To je od Miss Sporty a fakt je celkem fajn. No a potom na tváři mám tady tuhle tu paletku od L'Orealu, která sice je prášivější, ale fakt má nádherný barvičky, což vám takhle hnedka ukážu. Fakt jsou moc hezký, mám tu prostřední. Tak my vyrážíme, já jsem si říkala, že vám ještě ukážu outfit, takže mám z H&M-ka tričko a to tričko je strašně roztomilý, protože já nevím, jestli to vidíte, ale ono je takový námořnický s kotvičkama, jo. Potom tadyhle hodinky, wellingtonky, no a mám na sobě právě freďáky, to jsou takový ty Freddy push-up kalhoty nebo i džíny, mělo by vám to nadzvednout zadek, takže ty vypadají takhle. No a jsou taky fakt jako příjemný, hodně elastický, takže jsem si říkala, že na výlet to bude úplně super. No a co se týká bot, tak mám tyhle ty růžový pastel pink Reeboky Classic, který jsem si nedávno pořizovala a strašně se mi líbí a jsou neskutečně pohodlný. Tak my jsme právě teďko v Budějkách, ještě jsme se stavovali pro selfítečku, protože jsme říkali, že by to bylo hezký i z té stezky korunami stromů, ale celkově se nám bude hodit. Tak my jsme pořád na cestě, protože za Budějovicema byla nějaká zácpa. A mě říkala, že má dneska taky zácpu. A já vám řeknu proč. Míra totiž dneska vařil oběd a to byla taková neskutečná kejda. Ne, já s tím zásadně nesouhlasím. Já jsem dělal risotto podle našeho starého rodinného tajného receptu. Mám ho od svých rodičů, ty ho mají od svých rodičů a ty ho získali dokonce na zámku v Chlumu-Třeboně, když sloužili u Františka Ferdinanda de Este. To je prostě ňamka, která chutná po staletí. A Peťa... No, tak to já se vůbec nedělím, že na ně potom spáchali atentát. Jako. Protože to bylo něco tak hnusného. Ne, bylo to prostě dobrý. Já bych vám ten recept řekl, ale opravdu to nechci moc. No tak jim to řekně, co to bylo. No tak jako vezmete rejži, jo, dáte ji do vroucí vody na 10 až 12 minut podle toho, co je napsáno na tom pytlíku. No takže jo. Necháte to 20. Ne, to ne, necháte tam těch 12 minut. No pak tam přidáte zmraženou zeleninu. Do toho, potom když se to sleje, tak tam hodíte ještě vejce a tuňáka. No a zamícháte to a necháte to dalších 5 minut. Jenomže to je možná ten problém, no, ono se to trošku jakoby rozprcne a už to není rejže, už je to spíš kaše. Já si myslím, že jako dědičný recept to určitě je, protože Míra mi nedávno vyprávěl, že jeho dědeček říkával, že párky se tam musí nechat provařit aspoň 20 minut. Jo, to je a pravda, jako když necháte 20 minut ve vařící vodě párky, to musí být popraskaný jako prase. Jako, no byly, no byly, ale zase byly jako fakt dobře provařený až jako dovnitř. No. No takže to byla hnusná bílá rejžová kaše, co jsme dneska měli. Takže jsme to máme možná v rodině. V tom bylo kydnutý vejce a byla v tom mražená zelenina. Já jsem to normálně jedla s takovou už jako nechutí při tom obědě, jo. A prostě... Mě to chutnalo a ta zelenina nebyla mražená, ona už se uvaří, že jo, to byla jako, bylo to dobrý, no. Nebylo to risotto, bylo to takový kašoto, ale bylo to dobrý, mě to chutnalo. Ty jsi vtipná dneska. Takže já jsem neudělal risotto, já jsem udělal vtipnou kaši, asi evidentně. My jsme asi po 150 hodinách na místě. Našli jsme to. To jo, ale když jsme tady už byli kolikrát, tak určitě to neměli najít. Jo, no takhle, no tak ale v zimě vždycky, já jsem tady vlastně ještě takhle. Nebyl. No ale co je pozitivní, tak tady hned mají supermarket, takže já si jdu koupit něco k jídlu, jako. Protože já když mám chuť na něco dobrýho a nejsem dobře nakrmená, tak jsem strašně protivná, jak vidíte. Tak máme svačinku, takže dobrý, už jsem v klidu.
when you want to get off the darkest ground. But gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, the gravity pulls you straight down. A je tady po cestě pro 11 úkolů. Stezka má 675 metrů a ta věž má 40 metrů vejšky. Tak a tady si uděláme kvíz, jestli Míra, když je ptáček, pozná ptáky, jo? Tak... Sojka, tu znám z krakonožských pohádek. Sojka. No. Tohle bude síkorka. No. Tohle nemusíš ale říkat celý název. Jo, tak to bude sova. Jaká? Pálena. Ty seš kulíšek. Tohle je datel, není? Já tě nemůžu napovídat. Straka pout, velký datel má vlastně... Datel má červenou hlavu, má červenou hlavu. Jsme tady a teď to tady všichni budete ve vlogu. A děláme live stream a jsme ještě ve vlogu. Tak už jsme dole. Cesta dolů byla taková docela drsná, viď? Kořeny, no. Kameny. Hmm. No a jsme typický Češi, protože tady žereme v autě svačinu, jo? Řízky. Co se přivezli řízky? Ne, jsme si byli dáme koupit v obchodě, protože... Tohle je dobrý, ukaž jim to. To jsem si vybrala, to je normálně pomazánkový maslo od Madety. Snivou. Snivu. Prosím vás, není to žádná si... reklama, ježišima, rád schovají to. Počkej, tak takhle. Je to jenom pomazánkové máslo snivou. A je fakt strašně dobrý, to ale... Dobrý, no. Počkej, ono totiž už je, ono už je docela pozdě. Hmm. Ono tam... Já už mám hrozný totiž hlad. To hrozně uteklo, já jsem čekal, že je třeba 5 a ono už je skoro 7. No a byl a ne, tam... ono je 6 teda tak, ale... No, my se s plnou pustou se nemluví, ale byl tam hrozný vítr. Je úplně strašný, ale můj účest stále drží, libar. Tak my jsme teďko tady u vody ještě, šli jsme se podívat na přístav a tak, jsou tady lodičky pěkný, ale s tím dronem jako nevím, no, protože docela fakt fouká vítr, tak já nevím, jestli to půjde. Každopádně koukejte. Super den. Co jsem vám ještě chtěla říct, aby to nebylo úplně jenom jako vlog o tom, co jsme dělali, tak aspoň se vyjádřím ke kosmetice. Takže rtěnka od Miss Sporty, úplně super, Garnier BB Cream. Nedělala jsem s tím celý den nic a vidíte, že docela ta pleť vypadá hezky. Pořád to jako pěkně drží, si myslím, když se takhle přiblížím. Co je perfektní, tak je linka od The Balm, která se jmenuje Shrink, The Balm Shrink, myslím. Ta je super, ta drží celý den i tady v těch vnitřních kouvcích, takže jako docela pecka. Jsem spokojená. Jo, ty jsi chtěl taky říct ještě něco, viď? My jsme tam koukali na tu tabuli, když jsme odcházeli, na tu, kdy se co rozloží. A to mě docela jako zaujalo. Jsem třeba myslel, že žvejkačka, tam bylo asi 50 let, že se rozloží. A já jsem myslel, že žvejkačka třeba... Dlouho. To mě jako docela překvapilo, jo? Jakože plasty a sklo, kelímky, to jako je jasný. Ale ta žvejkačka mě fakt překvapila, že to bylo 50 let. Ale... Sklo tam bylo tisíce let, no, dokonce, že se nebo rozkládá. Vůbec, jako, to se vlastně neví, že jo? Takže neodhazujte odpadky v přírodě a třiďte odpady. Přesně tak, třiďte, jako my třídíme asi 9 druhů odpadu. No, my jsme totiž s Peťou takový ekologicky zaměřen, oba dva. Spíš ty. No, spíš víc, já. Víc, jako, musím říct, že Míra mě inspiruje, že Míra je asi víc než já trochu. No a proto máme s Peťou radost, že jsme se mohli zapojit do jednoho krásného projektu, který si vlastně dává za cíl přivést zpátky do měst přírodu.
pro letošní rok je to s podtitulem Kouření aut, příroda in. A vlastně Strongbow by rád přeměnil popelníky, které už teď v hospodách a v restauracích nejsou potřeba, protože platí zákaz kouření, na poupětníky. A tyhle poupětníky potom od lidí vybrat a ty rostlinky, které z toho vyrostou, použít na změnu veřejných prostranství v Praze a přinést vlastně takhle zpátky do města přírodu, abyste za ní nemuseli jezdit tak daleko, abyste si ji mohli užít i ve velkých městech, což podle mě je prostě nádherný projekt a jsem rád, že jsme mohli být jeho součástí. Přesně tak. Já nevím, jestli si třeba vzpomínáte, že v loni se tohle projektu zúčastnila třeba Shopaholic Nicole, ta zkrášlovala, myslím, nějakou tu mechovou zeď dělala. Kovy se s Míšou Style With Me, ty vlastně zase nějak rekultivovali a zkrášlovali vnitroblok v Praze. Takže si myslím, že to je opravdu zajímavý. A podle mýho názoru příroda do měst určitě taky patří. A já třeba, když jsem bydlela v Praze, tak jsem skutečně pociťovala prostě nedostatek zeleně, zvláště na tom sídlišti. Takže poselství dnešního vlogu je, abyste si užívali léto, abyste si udělali výlety do přírody. Abyste třídili odpad. A abyste si vážili tý zeleně, kterou jako v okolí máte, i když je jí málo, protože prostě si myslím, že by se o ní mělo pečovat. Třeba nám v Hradci teďkom vykáceli celý jeden malý park a bude místo toho jako betonová plocha, a to si myslím, že je prostě špatně. Jako no. To mě taky pěkně naštvalo. Já jako nevím, no, je to tam 50 let, teď se to prostě najednou někomu znalíbilo. No. Takže si myslím, že v Praze je ta situace ještě mnohem horší a že to prostě je škoda. A jakýkoliv projekt, který by se tomu pokusil zabránit, nebo to aspoň trošičku jakoby zase vyvážit, tak jako stojí za pozornost. No. To je fakt. A my se na vás budeme těšit někdy příště a já určitě u dalšího kosmetického videa. Ahoj. Ahoj.